12. vydání týdenního magazínu Kůň je tu. Zdravíme všechny naše posluchače, ať již ve stájích, domovech či na cestě. Od mikrofonu vás v roce 2021 již po 12. a tak trochu i 5 minut po 12. vítá Zdena Motyginová. Ano, v pořadí 12. týdeník tu měl být už dávno, ale snad nám to odpustíte, protože tu 12. jsme chtěli nejen tak ledas jakou. Proč? Číslo 12 je totiž lidem velmi příjemné, lahodí nám a máme ho rádi. Tak třeba kalendářní rok má 12 měsíců. 12 hodin je půlka dne. Na Olympu sídlilo 12 hlavních starověkých řeckých bohů a bohyň. 12 bylo apoštolů, Ježíšových učedníků. Člověk má obvykle 12 párů žeber, dobře, kuň bez dvou za 20. Číslo 1212 patří mezi andělská čísla, a pozor, jakmile vidíte 12.12 na hodinách, na dveřích či v mailu, je to znamení, že můžete důvěřovat sami sobě a že máte šanci využít svůj potenciál. A co 12 u koní? Třeba 12 párů hlavových nervů nebo 12 jako počáteční část tenkého střeva. Také 12 spřeží, 12 musí být překážek v poháru národů a třeba i maximální počet překážek v ZZL a L. Maximálně na 12 metrů lze podle pravidel postavit kombinaci, ovšem s tím se asi nepotkáte, na těch 12 metrů si postavíte maximálně tak kavalety na 3 cvalové. 12 let je spodní část věkové hranice pro kategorii dětí na velkých koních. V drezuře je minimální průměr pákového udítka 12 mm. No a výsledek 12 stresných bodů na parkouru je taková lomící hodnota, protože víc bodů to už je masakr a nastává otázka, zda jízdu raději nevzdat. Ovšem číslo 12 je samo o sobě superharmonické. Je to nejharmoničtější číslo vůbec. A takto 12 věnujeme harmonii jezdce a koně. Možná je harmonie něco, s čím se většina jezdců za svůj celý život nepotká. A nedovolí jim to totiž jejich jezdecké schopnosti. Ale to není důvodem, abychom se o ni nepřestávali snažit. Harmonie je základem jezdectví. Ve všech disciplínách. Ale asi si nejvíce stotožníte s drezurou. Zkusili jsme toto slovo hledat v drezurních pravidlech. Ano, je tam. Ale i když by asi mělo být na každé stránce několikrát, najdete ho tam zhruba tak 15krát, což je více než překvapivé. Naštěstí je známka za harmonii jednou ze známek v Kýru, takže počet výskytů se tím značně zvýšil. Jinak je to ale bída. Takže co se dozví každý, kdo chce složit zkoušky základního výcviku jezdce z drezurních pravidel? Cílem drezury je rozvoj koně ve spokojeného atleta jeho harmonickým výcvikem. Výsledkem je kůň klidný, vyrovnaný, pružný, uvolněný a obratný, ale také sebejistý, pozorný a bystrý, čímž se dosáhne úplného souladu s jezdcem. A tyto vlastnosti se projevují uvolněností a pravidelností chodu, souladem, lehkostí a nenuceností pohybu, odlehčením předku a angažovaností zádě, která vychází ze živého kmihu. Přijmutím udidla a prostupností bez napětí nebo odporu. Tak a teď ruku na srdce. Kdo takového koně zná, kdo na takovém koni seděl? A další příklad, který popisují pravidla. V důsledku živého kmihu a ohebnosti kloubů bez paralyzujícího účinku odporu kůň se ochotně a bez váhání podřizuje jezdci a reaguje na různé pobídky klidně v přirozené harmonické rovnováze jak fyzické, tak duševní. Ono se to vždycky tak lehce řekne, že? A nebo tohle je taky dobrý. Poslušnost neznamená otrocké podrobení se, ale projevuje se stálou pozorností, ochotou a důvěrou v celém chování koně, jakož i harmonii, lehkostí a samozřejmostí při vykonávání různých cviků. A nebo kůň by měl v rovnováze zůstat před holení jezdce a udržovat lehký a samozřejmý kontakt s udidlem. Toto představuje opravdový obraz harmonie a lehkosti. Tak nám ta praxe trochu pokulhává za tou teorií, co myslíte? Ještě ale zabrousíme trošičku k naší modle Ingrid Klimke a podíváme se, co se dozvíme o harmonii v její knize Kavalety, která již tedy po druhé vyšla v nakladatelství Brázda.
I pokročilí jezdci by měli využít příležitost k tomu, aby si při ježdění přes kavalety zkontrolovali svůj sed. Procvičování sedu není nikdy zbytečné, protože cílem je dosažení úplné harmonie s koněm a to je velmi vysoká meta. Z toho mají užitek především drezurní jezdci a mnozí skokoví jezdci si přitom mohou zdokonalit odhad správné vzdálenosti. Nejdůležitější znaky harmonického, dobrého skokového ježdění jsou kromě správného sedu a rovnováhy včasný pohled vpřed, čerstvé základní tempo, pravidelný rytmus cvalu. A víte co? My dnes na téma harmonie jezdce a koně dáme slovo československým legendám. A protože ten starší má přednost, tak z Petržalky k nám promlouvá doktor Juraj Hanulaj. Pane doktore, proč je nutná harmonie mezi jezdcem a koněm? Proto, aby ten kůň byl správně cvičený. Aby byl kůň správně cvičený, protože kůň nemůže být donucovaný, ale má by být mezi ním přátelský vzťah. Mezi jasom a koňom. Přátelský vztah. Ano. A ne ho nutit s bičom. Ano. Alebo nějakými jinými donucovacími prostředkami. Ale priamo přátelský vztah. A snažit se o to, aby byl vždycky uvolněný zátylek. Ten zátylek je nesmírně důležitá věc, protože to je, tam je centrum těch nervových zakončení. Že vám do toho skáču, ale že vy na to budete mít zase nějakou svoji speciální průpovídku. Aspoň já, alebo jestli jsem to po někom získal, to se už nepamětám, že netahej a nebudeš tahanej. Nikdy nie hrubo ťahať, ano, nikdy. Vždycky jemne sa s tým koňom dohodnúť a skôr prídete k výsledku pozitívnemu, keď je ten kôň maximálne spokojený. Tak to byly rady získané po desetiletí v sedlech jak drezurních, tak skokových koní. Co víc si přát? Pan doktor Hanulaj, tak to byl velký kalibr, ale máme tady další legendu, pana Jiřího Pecháčka. Jak ten vidí harmonii mezi jezdcem a koněm? Já bych to nazval kurce symbiózou, no. Jako jedna, která samozřejmě je to i o vztahu s tím koněm, protože když má dobrý vztah s tím koněm, tak potom je to jiná spolupráce samozřejmě. Ty koně akceptují toho člověka, jako je to, která o tom, jak to má být, no, ale já nevím, jako, jak bych to ještě pojmenoval. A jak byste toho docílil, takový symbiózy? Já si myslím, že právě to je o tom vztahu toho člověka s tím zvířetem. A naopak, aby to zvíře důvěřilo, spolupracovalo s tím člověkem a pak si myslím, že to je o tom, jak to má být, no. Já myslím, že to je o tom jednak o vztahu, jednak o zacházení s tím zvířetem, o pochopení toho zvířete a já myslím, že potom ta odezva je od toho koně adekvátní k tomu, jak člověk s tím koněm zachází, jak se s tím chová. Takže to se asi potom v zákonitě projeví i v té výkonnosti. Já jsem o tom přesvědčený. Nedá se to nějak obejít nějakým udělátkem nebo něco? Jako, no, jako dá se to, ale jako nemá to trvání žádný, to jenom dočasný. Jako aby to bylo tak, jak to má být, tak to musí fungovat jako dlouhodobě. Dá se ukázat všechno nějakýma trikama, nějakým násilím a podobně, dostat nějaký dobrý výkonnosti, ale potom to není o tom, co se chceme bavit. Tak to byl pan Jiří Pecháček. A nyní dáme prostor panu Alojze Starostovi. Ten svými větami o tom, že dnes se obzvláště mezi mladšími jezdci vytrácí vztah ke koním, rozbouřil poklidnou českou jezdeckou hladinu. Takže co řekne na téma harmonie jezdec a kůň? Nejdůležitější věc je cit pro rytmus a taková jezdecká uvolněnost a pružnost.
Bez toho to prostě nejde. Hvězdectví je vlastně souhra dvou bytostí živých, ne souboj. A ten jezdec by měl respektovat pohyb koně samozřejmě nejen hlavou, ale i tělem. Prostě pružnost kříže, přihlnutí a ta uvolněnost, kdy ten jezdec vnímá pohyb toho koně a svojí rovnováhou a svým přihlnutím vlastně ten pohyb řídí. To je ta harmonie, která vlastně vytváří takový ten kontakt, kdy vidíme, že ty koně prostě pod tím jezdcem se uvolněně pohybujou, skáčou ochotně a i v pohybu vidíme, že ty koně jsou uvolnění. Takový ty souboje, to je špatně. Pracuje se na tom vlastně už od remonty, kdy se ten kůň mladý nesmí přetěžovat, musí se s ním zacházet tak, jako se svým partnerem by měl s ním jezdit zacházet a ne jako s nástrojem. To je základ. Když vidíme a slyšíme o těch špičkových jezdcích, že někteří koně, kteří potom skáčou vysoké parkury do pozdního věku, jako byli třeba Kasal s Bengtsonem a jiný, tak začaly parkury vlastně skákat poměrně pozdě. Jako 4 lety vůbec třeba nebyli na závodech a rozumně v klidu se s nima pracovalo, nepřežilovali se a potom ta harmonie může vzniknout, protože ten kůň, harmonie může vzniknout pouze tehdy, když ten kůň nebojuje s jezdcem. Samozřejmě každý člověk a zrovna tak každý kůň jsou to dvě živé bytosti s různýma exteriérovými vadama. I lidi mají exteriérové vady. Někdo prostě je pružnej, někdo není. Ten kůň to samý, některý je tvrdý. Ty chody nejsou příjemný. Je třeba tupej ve vazu, protože to by byla hrozně dlouhá debata, co se týče exteriéru, velký žuchvy a takhle, ale nechce se uvolnit, nechce vzít úplně správně na hřbet, ale kůň to neřekne. Tam je potřeba studovat hlavně to, jestli dobře sedí sedlo, jestli toho koně něco nebolí. Ne všechno řešit průvlečkama a násily. A co se týče jezdců, taková malá, že ten, kdo se nenaučí tancovat, v rytmu hezky se nenaučí jezdit. Když je pak tam dvojice v harmonii, tak ono to vlastně, ten výkon vypadá strašně jednoduše, že jo? Strašně lehce. Ano, ano, přesně tak. To právě vidíme, že to je ten základní, že jezdectví je souhra dvou živých bytostí. A když vidíme některé parkury tak, jako, že je to těžký parkour, je to svaté a ten kůň to skáče uvolněný, a když je to o 20 cm nižší nebo 30, tak to může skákat pouze kůň, který je s jezdcem v té harmonii správný. To je rytmus, rovnováha, kontrola. O tom je jezdectví. To je právě ten krásný pohled na Bena Mayhera, Steva Verdata, i když jsou tu třeba krevní koně, který je vidět, že se to je velký parkour už nejde skákat jednoduše. Tam už to přeci, tam už jsou takové výjimky. Ale ta harmonie, ta tam prostě musí být. To jinak. Jinak to je souboj. I s tím soubojem se dá vyhrávat, ne, to se nedá nic dělat. Ale některý koně prostě jsou příliš chtiví nebo příliš flegmatici se skokovým osobnostmi, ale se musí s tím koněm malinko bojovat a přinutit. Ten velký parkour je velký parkour. Ale pokud je to všechno v té harmonii, jakou třeba jezdila BZ Madden nebo Luciana Diniz, to byly parkoury Penelope Leprevo, speciálně ty holky byly, oni to jsou dámy samozřejmě, já jsem se špatně vyjádřil, to bylo, některý parkoury, to byla ukázka citu a harmonie. A ještě tu máme dva diskutující. Shodou okolností jsou oba doktoři. Ten první je již náš tradiční řečník, koňský lékař, doktor Norbert Záliš. Rozhodně si nemůžeme nechat ujít jeho vyjádření na téma harmonie jezdce a koně. Když si budeme definovat
ten samotný pojem harmonie, tak česky by to mělo být zhruba něco jako soulad, a pokud jde o harmonii mezi jezdcem a koněm, tak většinou převažuje ten fyzický aspekt. To znamená, chceme, aby nás opticky nerušil nesoulad jezdce s koněm, obvykle podmíněný tím, že jezdec nedokáže jít dost dobře s pohybem v širším slova smyslu. Ale pro mě je ta harmonie víc než soulad, je to souznění, protože to má výraznou psychofyzickou, nejen fyzickou stránku. Takže to vnímám trošičku hlouběji a myslím si, že docílit obecně harmonie není až tak samozřejmé. Totiž ten vztah ke koni jako tvoru dneska víceméně nahrazuje, pokud jde o to všeobecný nebo převažující pojetí, vztah ke koni jako výtvoru, ne jako k tvoru. To je ten technologický podíl na tom má velkou roli. Vidíme to u těch soutěžních koní, který prostě už nevypadají jako koně, ale jako jakási monstra. A já bych k tomu chtěl říct, že pro vnímání souladu, toho fenoménu souladu, je potřeba víc než binární vnímání nula a jednička, jak je to dneska zvykem. Ta harmonie není měřitelná. A harmonie je věc emoční inteligence a harmonie je věc tahová, musíme se ji učit. A jestliže polovina populace dneska vyrůstá v neúplný rodině a nemá model, to je harmonii žádnou nezažila a jejich vnímání se skutečně redukuje na to vnímání digitální, tak soulad je analogová záležitost, velmi rozmanitá. A v tom se domnívám, že redukovat to jenom na to, že jak si jsem spokojený s tím, že jezdec toho koně pro mě viditelně netýrá, tak to já vnímám jako ochuzený, že? Jako redukovaný vnímání. Takže harmonie je věc emoční inteligence, jakýsi charakterový zralosti, abych vůbec vytvořil ty potřebné předpoklady. A je to taky otázka schopnosti být věrný sám sobě, to je zastávat nějaký patriarchální názor k tomu koni, to je já jsem zodpovědný a chyby hledám především sám u sebe. A jak byste viděl, když v Kýru my třeba dáváme známky za harmonii od 0 do 10? Ano. Já k tomuhle tomu mám trošku problém se vyjádřit, protože, jak jsem říkal, to je neměřitelná záležitost a subjektivita se dneska moc nenosí. Já vnímám ten svět výsostně subjektivně a víte, například jaksi vzdělání je pro mě soubor poznatků, který nějak zúrodňují tu půdu, na kterou dopadají. Není to pro mě skládka převážně zbytečných informací. Prostě není to pro mě smetiště informací. Takže myslím si, že drezurní sport by byl velmi rád jakousi přehlídkou harmonie, ale má k tomu strašlivě daleko. Redukuje vzdělání na výcvik svazarmovského typu a vůbec jezdectví degradovalo na jednu stranu taky s tou feminizací na to, že kůň je vnímán jako mazlík, jako plyšák a na druhou stranu jako sportovní náčiní, jako jakási živá bradla, na níž je možný cvičit. Takže mně ta soutěživost v harmonii, v estetice prostě nesedí. Víte, je to tak, že trpaslíci dneska vrhají nebývalé dlouhý stíny a to je známka, že se smráká, takže nevím, jestli je to srozumitelný, ale obvykle ten vývoj nesměřuje tam, kam by vlastně možnosti dovolovaly. Setkáváme se splaněním, s vulgarizací, s McDonaldizací jezdectví a tak dále. Takže víte, ona harmonie a cirkusový kousky, to přece jenom není jedno a to samé. Musíte uznat, že o tato slova jsme se nemohli nechat ochudit.
Snad se stanou slova vyřčená panem doktorem Zálišem důvodem k zamyšlení. A jako posledního jsme si nechali do diskuze naši novou posilu. Také doktora, ale zubaře. Sice se pan doktor Karel Dvořák vyjádřil v tom smyslu, že v této úctyhodné společnosti diskutujících snad ani nemá co dělat, kdo však zná české reálie, pamatuje si výborné výkony Karolíny Žižkové a tu mimo jiných trénoval právě doktor Dvořák. Několikanásobná mistryně republiky dnes již sama úspěšně trénuje, zatímco Karel Dvořák se věnuje hlavně své pražské zubní ordinaci. Také doktorovým idolem je Ingrid Klimke. Podle něj dokonale sedí a v hlavě to má dokonale srovnané, je dokonalá také technicky, no a navíc má dokonale srovnaný výcvik koně. Její koně dostávají dostatek času, nikdy žádné zkratky nebo triky. Pane doktore, jak vy vidíte harmonii jezdce a koně? Jak si myslíte, že se dá docílit harmonického projevu? Samozřejmě pod harmonií jezdce a koně v drezurním sportu si spousta lidí představuje spoustu situací, spoustu věcí. Nicméně to takovéto kliše je po obdélníku se pohybující bez jakéhokoliv násilí. Krásný drezurní kůň, na něm sedí jezdec, který používá neviditelné pomůcky a všechno to působí náramným dojmem. Nicméně záleží, co jako člověk považuje za zásadní pro harmonii jezdce a koně. Já se celou dobu, co se okolo drezury točím, tak se domnívám, že o všem rozhoduje set jezdce, udílení pomůcek a vůbec technická dokonalost jezdce jako takového. Samozřejmě další kapitola je výcvik koně, ale výcvik jezdce považuji za ještě důležitější. Pochopitelně, dobře se dá sedět jenom na uvolněném, pomůcky dobře přijímajícím koni, ale to může dělat jenom jezdec, který je dobře vyškolen, dobře vycvičen a nutno říct, no aspoň já si to představuju, že k tomu, aby se jezdec dobře naučil sedět, aby získal nezávislý rovnovážný set, tak na tom je potřeba pracovat od úplného začátku výcviku jakéhokoliv jezdce. Ono, když se vrátíme do minulosti a do výcviku jezdců pro školy, jako byla Spanish Hofreitschule ve Vídni, nebo Jerez de la Frontera, nebo dokonce Somír, tak tam to brali jako velmi, velmi seriózní a dlouhodobý proces, který není možné nějakým způsobem ošulit nebo nějakým způsobem ho zjednodušovat nebo vytrikovat. Ty jezdci strávili relativně dlouhou dobu na lonži, kde museli získat rovnováhu bez třmenů, bez otěží, na poměrně jednoduchém sedle, ve všech přechodech, na lonži. Samozřejmě nedá se říct, jak dlouho má tenhle ten proces nebo tenhle výcvik trvat. V podstatě má trvat tak dlouho, až se ten jezdec naučí. Jo? A to je jenom začátek. Získání nezávislého sedu je jenom začátek a pak se na to nabalují ještě další požadavky, hlavně na toho jezdce. Protože dobrý set a nezávislé udělení pomůcek přesných a korektních je podle mě základ harmonie jezdce a koně. K tomu přistupuje samozřejmě korektní výcvik koně, ale u toho jezdce já to považuji za alfa. V mnoha diskuzích se také zmiňuje důležitost kvalitního sedla. Jak to vidíte vy? Zase vždycky pro výcvik jezdce sedu nebo na sedu práci na sedu bylo používáno velmi jednoduché sedlo. Korektní posedlí, které nebylo tak hluboké, jako jsou současné drezurní speciály. Bočnice bez jakýchkoliv bustů a opěrek pro sténo, opěrek kdekoliv jinde. Ploché bočnice, kde ten jezdec musel za pomoci trenéra sám získat odpovídající polohu v těžišti toho koně
a sám musel udržovat tu správnou pozici, která je nutná k tomu potom, aby mohl teda jezdit a správně udílet pomůcky. Klasická je v tomhle tom vídeňská škola, že jo, Spanischeho Freischule, kde skutečně se věnují, možná i Fabricio Sigismond, kdyby o tom mohl něco vyprávět, kde skutečně se věnují dokonalému, rovnovážnému sedu jezdce a nepočítají to na dny, nebo na týdny, nebo na měsíce. Ten jezdec se to učí třeba 2 roky a když někdo potřebuje korekci, tak i když třeba vystupuje ve vystoupení, že jo, nebo ve večerních představeních, tak jde znovu na lonč a znova do korekce. Já neříkám, že je to nějaký overbereiter, ale takový ty běžní jezdci, ty se korigují neustále. Jo. Zrovna tak, jako se korigují koně, tak se korigují i jezdci, protože někdo se může nějakým způsobem pohoršit v něčem, trošku se dostane do slepé uličky a je potřeba, aby znovu se vrátil tam, kde má být. Jo. Takže to sedlo, které je k tomu potřeba, tak hodně se liší od současného drezurního speciálu. Protože ten jezdec skutečně musí pro svůj posaz na koni, pro sed, používat jenom rovnováhu. Žádný přidržování se rukou, žádný přidržování se kolenem, nebo čímkoliv jiným. Tam je přiložená holeň, přiložené stehno a tím to všechno končí. A když si uvědomíme, že potom ještě v tom výcviku přistupuje paráda, poloviční zádrž, tak bez takovéhoto sedu to není v podstatě proveditelné. Jo, je, ale špatně. A znamená to, že pro dobrý set jezdce je potřeba jezdit stále pod dohledem? Nebo jakou mají výhodu samouci? Víte, já si nemyslím, že samouk by v tomhle tom jako předčil někoho, kdo jezdí pod dobrým trenérem. Jo. I když třeba samouk bude mít k dispozici zrcadla, nebo bude mít k dispozici nějaké pomůcky jiné. Já si myslím, že pokud jako stojí na zemi nějaký opravdu zkušený trenér, který má dobré oko a vidí všechny nedostatky a vidí je hned a vidí okamžitě, takže to se teda samoučně nedá nahradit. Já se domnívám, že jako jezdit jako samouk budiš, jo, nikomu, ale myslím si, že pokud se sejdou 2 jezdci, kteří budou průměrně schopní, jo, protože někdo má větší talent pro sport, někdo má menší talent pro sport, obecně, já si nemyslím, že by měl někdo nějaký zvláštní talent pro jezdecký sport. Buď je talentovaný pro sport, anebo talentovaný není. Pokud budou stejně talentovaní lidé, tak já si myslím, že ten, kdo bude jezdit pod korekcí zkušeného trenéra, tak má velkou výhodu. Ten, kdo jezdí samoučně, byť i teda před zrcadly nebo nějakou nápovědou, řekněme tomu, tak je v nevýhodě. Samozřejmě ten trenér, který to sleduje, tak sleduje i toho koně, že jo? Takže když se ten kůň dostává do nesnází nebo něco takového, tak toho jezdce okamžitě upozorní, jezdce skoriguje, společně skorigují toho koně a velmi často se ten jezdec dostává do nějakých nepříznivých situací, které si ani neuvědomuje. Takhle bych to řekl. Neuvědomuje a možná se točí v začarovaném kruhu a sám by rád z toho nějak ven, ale není síla. Další věc je, že vznikají z toho návyky, které jsou potom těžko odstranitelné. Podíváte se na jakékoliv soutěže, tak většina jezdců si prohlíží zapletenou hřívu, že jo. Nikdo nesedí tak jako noblesně, aby seděl rovně s hlavou nahoře a všichni koukají sklopené oči minimálně a prohlížejí si buď hřívu mezi ušima, nebo jaký má kdo zapletenou. To je trošku s nadsázkou, ale ten pohled směrem dolů, to není dobře záhli. A pokud to někdo nekoriguje, tak k tomu mají ty jezdci, řekněme tomu samouci, nebo jezdci, který jezdí převážnou část výcviku sami, tak to mají mnohem větší tendenci, než když toho jezdce někdo neustále opravuje. Já si myslím, že když se to někdo učí ze začátku, tam je pro mě je nejdůležitější opravdu ten nejzazší začátek. Jo, kdy je potřeba, aby ten frekventant nedělal téměř žádné chyby. To znamená nakládat na něj takové požadavky, aby se ty chyby nemnožily nebo vůbec neobjevovaly. K
tomu samozřejmě je potřeba odpovídající zvíře, to nejde na každém koni. A další věc, je potřeba toho člověka sledovat. Pokud někdo přijde někam, nebo ten trenér přijde jenom za 14 dní, to se domnívám, že je špatně. Jo. Já sám osobně teda, když jsem se tomu věnoval, tak jsem u těch lidí stál, dá se říct, téměř denně. Jo, třeba nebylo potřeba ten den nic korigovat nebo něco, ale zase jste měla představu, kam se celý proces ubírá. A myslíte si, že dneska je dostatečná možnost si vůbec ten dobrý set vybudovat, když k tomu není příliš moc vhodných koní? Je to obtížné. Myslím si, že je to obtížné, ale koně samozřejmě, koně se najdou nějaký, on to nemusí být bůh ví, jaký rekordmen nebo... Nemusí to být kuň vysokého výcviku. Jo. Je to jenom zvíře, který stojí dobře na pomůckách, dokáže se uvolnit, má pružný hřbet a nechává sedět. Potom teda můžete budovat aspoň ten set. Samozřejmě třeba na spoustě těch koní se nedá závodit, pač nemají žádný oslnivý chod nebo mají jiné takové mouchy, že jo, rozličné, ale já si myslím, že jako pracovat na sedu se dá i na neúplně výkonném koni. Nedá se s ním třeba soutěžit, jo? To protože ten kůň prostě nestačí konkurenci. Že jo? Dostane se mezi nějaká letadla v soutěži a je tam pryč. Nicméně, pokud jako jde jenom o výcvik v sedu, to znamená s trenérem, tak i velmi průměrný, dobře se uvolňující kůň, který dobře stojí na pomůckách a dobře mu jede hřbet, tak je velmi užitečné zvíře. Samozřejmě hůř se teda schání ten kůň na tu lonč, což já považuji za poměrně, pro ten začátek to považuji za zásadní. Já jsem takového koně ani v současnosti neviděl, jo, nikde, ale teda pravda, že neznám situaci v republice a už jako trošku jsem z toho venku. Nicméně na toho koně jsou požadavky, ten musí být klidný, poslouchat v podstatě na hlas, lonžovací bič v ten moment už vám není nic platný, musí poslouchat na hlas, nesmí mu vadit, že korigujete toho jezdce na tom koni, on musí pořád, prostě když jde klus, tak jde klus, ale když do toho mluvíte, tak on si toho nesmí všimnout. Ten kůň musí být vycvičen, na to ten výcvik taky trvá dlouho, toho koně myslím. Takže to je, ale jde to velmi dobře. Jde to velmi dobře, ty koně to ocení víc, než když na něm někdo jezdí. Já jsem dostal několik otázek, jak dlouho teda má ten jezdit na té lonži, že jo? No až se to naučí, jinak jako... Třeba někdo se to nenaučí nikdy, ale v podstatě tam není nějaký omezení, že? Čím bychom to tak hezky shrnuli? Většinu jezdců motivují spíš závody, nežli práce s koněm. Ale ono je to tak, když člověk se naučí opravdu pracovat se sedem, tak ho potom baví i ta práce každodenní. Jo? Pokud ten člověk je závislý jenom na tom, jak ho ocení na závodech, je to trochu smutný příběh. Jo? Pokud si člověk nedokáže, nebo ten jezdec, pokud si nedokáže denně odnést z té práce nějaké potěšení, tak to není na dobré cestě. A speciálně u dresury, pač tam ty pokroky, uskokuje to trochu jiné, u militáry je to trochu jiné, ale u té dresury vidíte každodenně, jestli je nějaký pokrok, jestli se to horší, lepší, jestli teda ten jezdec dělá věci dobře nebo špatně. Samozřejmě ten trenér mu velmi pomůže. Ten mu může dodat, já nevím, nějakou ztrácející se sebe důvěru, že jo? Protože vidí, že to nejde úplně špatně, nebo že to nejde někam úplně do kopru. Nicméně zásadní je, aby ten člověk na tom koni nevadil. Já bych to zavřel asi tímhle. V současnosti se strašně mluví o welfare koně. Zase lidé si pod tím představují možné a nemožné. Pokud chtějí jezdci udělat něco opravdu zásadního pro welfare koní, ať se snaží co nejlépe naučit jezdit a co nejlépe se naučit sedět. To by bylo takové moje poselství pro jezdce, kteří se snaží zachovat welfare koně na nejvyšší úrovni. Čím lépe budeš jezdit, tím lépe se povede tvému koni.
Takhle si to myslím já. A vidíte, takhle jednoduché to je. Velké díky všem, panu doktoru Hanulajovi, panu Jiřímu Pecháčkovi, panu Alojzi Starostovi, panu Norbertu Zálišovi i doktoru Dvořákovi za podnětné náměty k zamyšlení. A my vám na závěr přejeme, ať se na parkouru dostanete minimálně ke 12, ale ne trestných bodů. A loučíme se s vámi s přáním, aby pro vás naše 12 rozhodně nebyla tuctová.